Soudru, profesore, za minutu bude zvonit. Co je? Konec zimního spánku. Jaro je tady. A to je všechno, co máš? Plné auto. Anderle, Souček, Mžík, Boris Jirku, plné auto, krásně. Oni všichni umí malovat? Všetci prověření mistři. Aha, a co Francouzi, ty lečci? Ty to dovezou až z Paříže. 24. Těsně před výstavou, ještě na to makají.